Co jsou to vlastně ty kouřové noci? U mě v tomto programu budou začínat 22.12. a bude to takové slunovratové ladění. Dostanete ode mě slunovratový vhled. A pak vlastně následujících 13 nocí. Vy, než půjdete spinkat, tak si poslechnete takové ladění ve světelných kódech a vlastně si zrekapitulujete ten předchozí rok. Každá ta nahrávka vlastně je přiřazena jednou měsíci z toho předchozího roku a vlastně tím propouštíte, co potřebujete propustit z toho prošlého roku a vlastně se ladíte na ten, který měsíc toho roku následujícího. Takže vlastně jenom si to pustíte do ouška, můžete si tam dát ten záměr, ať odejde, ať propustíte to, co už k vám nepatří z tohoto roku, tak abyste to vlastně sebou nevláčeli v tom roce následujícím. A naši předkové vlastně tady v rámci těchto kouřových nocí přesně tak to rekapitulovali, protože hlavní svátek zimy byl zimní slunovrat a vlastně těch následujících 13 nocí byla takové propouštění toho starého a příprava a ladění se na to nové. Takže tady máte ode mě tento program a samozřejmě vždycky přidávám nějaký ten bonus, i tady bude, takže si protáhneme asi o 2 dny ty kouřové noci a to bude překvapení.